Namaste, přátelé, všechny vás zdravím. A blíží se největší akce letošní sezóny, a to je Quantum Weekend. Jak víte, je to moje nejoblíbenější akce. Je to akce, kde se nás jde kolem 160. Z toho je asi 50 dětí, 30 lektorů a lidí, kteří se o vás starají. No a samozřejmě zbytek vy. Víte, že to je akce, kde se dělíme na malé workshopy a zároveň se u některých programů potkáváme všichni. Takže je tady velký prostor pro sdílení a pro vaši osobní cestu do sebe. I proto letos bude kemp zaměřený hodně na kvantování, hodně na meditace a na psychosomatiku. S Míšou Fialovou jsme si pro vás připravili zajímavý program, včetně závěrečné nedělní besedy, kde si společně budeme vykládat právě o spojení psychosomatiky a kvantovky, což je podle mě takový ten základ cesty k sobě a práce na sobě. Co vás čeká? Opravdu zase velký program, jako vždycky. Bude zase několik zároveň běžících workshopů na takzvaných různých stagech, takže si budete moct vyzkoušet přesně to, co je ideální pro vás, a tím si půjdete do sebe a otevřete se svému skutečnému potenciálu. Tady si můžete projít svou vnitřní transformací, kdy v tom společném velkém kolektivu se naladíme na tu úžasnou energii, kterou vygenerujeme, a takhle si společně proletíme opět prázdninami k tomu, aby i příští sezóna, celý příští rok byl pro vás tím zase nejlepším rokem v životě. Moc se na vás těším a vidíme se v srpnu na kempu. Ahoj!